Tak, televizku pápa a objednala jsem si novou televizi, tuhlectu, protože na tom týmy nešlo HBO a Disney+, a prostě to nebyla androidová televize, takže ji teď jdeme otevřít. Dáme světem? To je pravý železo. Takže první držák. Tak ze zadu máš takovýhle krásný repráčky a jdeme to dát na stojánek. Já jsem právě tady nafotila pár věcí opět na Vinted, který už neunosím a chtěla bych, aby to dělalo radost někde jinde. A teď si jedu pro svoje auto, protože jsem ho měla v opravě, takže konečně se jedu pro Mazdíka, takže se na ně už moc těším. Tak kdo nevíte, jak je můj Vinted, tak je to myslím Hell 545. Vím, že naposledy jsem vám ukazovala televizi a už je to pár dní, co jí mám a používám a myslím, že jsem s ní jako hrozně spokojená, je skvělá, ten obraz je skvělej. My máme doma i PlayStation 5, takže koupila jsem si tu novou hru, kterou vám tady ukážu. Koupila jsem si tadyhle z ty Hogwarts na PlayStation. Je to vlastně hra aká jako Harry Potter, je to v Bradavicích. Harryho tam teda nemůžete potkat, protože ono to ještě vlastně ta hra jakoby před tím, než vůbec Harry tam byl, ale je to moc hezký, kvalita je úplně úžasná, takže to teď hrajeme doma a plus jsem tady ještě koupila tuhletu hru, kterou hrajeme teda s přítelem a jsou to normálně jako auta pro dva, což je super, že můžete hrát oba. My hrajeme vždycky závody, kdo bude první a pak se u toho nadáváme a takhle. Takže jakoby super. A ta televize je právě super úplně na ty hry, protože to má krásnou grafiku. Jinak to není určitě žádná spolupráce, jenom jsem vám ji chtěla ukázat. A já mám teď svůj outfit, ale jsem doma. Mám tady jeden z ty Nike tepláčky, které jsou extrémně pohodlný. Koupila jsem si je teď na Zalando Lounge. Mám takhle mikču, vezmu si jenom vestu a jdu si takhle pro auto, nebudu se sebou vůbec nic dělat. Chci ještě dneska povlíkat, takže tady mám bordel, tady už mám připravený čistý povlečení, takže pak to chce tady jednoc celý povlíknout, chci si uklidit a ještě jsem vám tady chtěla ukázat svůj valentýnský balónek. Dostala jsem takhle krásný balónek, tak je to hrozně roztomilý. Tak dneska jdeme ještě s Aničkou do kina, jdeme až někde v 9:30 to dává, takže jdeme až úplně večer. A dneska je takový úplně jakože pohodový den, kdy jsem fakt byla jenom na poště, něco jsem si dělala do práce, ale ještě jako hodně málo, takže ještě pak až přijedu, tak chci ještě dělat. Potřebuji si nějak jako naplánovat nějaký příspěvky. Jinak jsem tady dneska si nafotila nějaký produkty, ale jinak je fakt takový línej den. Přijde mi, že na mě něco leze, doufám, že ne, uvidíme. Takže já se jedu pro Mazlíka a těším se na něj moc. Já už ho asi totiž někde skoro 14 dní neměla, takže jako bejt bez auta, když jakože je to na vesnici, je docela hustý, jakože v Praze to bylo v pohodě vždycky. Tam nasednete prostě na tramvaj, kterou máte 5 minut odbytu a jedete, ale tady prostě jedete vzdálenost, kterou normálně jezdím autem 10 minut, tak musíte, musíme dojít tak 25 minut jdu na zastávku a pak to jede třeba 40 minut. A to, což je skoro jako hodina čtvrt, a to normálně jezdím jako autem 10 minut. Takže chápete, že si hned rozmyslím, jestli vůbec někam pojedu. No. Autičko mám konečně zpátky, je opravený, takže mám velkou radost. Z faktury mám radost trošičku menší, protože jsem tam docela zaplula. Ale jsem doma, takže jdu si dát něco dobrýho, jdu si udělat kafe, protože je pěkná teda zima. Jdeme dovnitř a tohle jdeme s nechutí zaplatit. Jak už jsem říkala, venku je zima, takže já mám chuť na velký kafe. A velký kafe si udělám z rozpustného. Takže beru si svůj milovaný, zaostře se prosím. Jo, to je hrozně přesvětlené, ale jest, teď to vidíte. Můj milovaný Starbucks hrníček. A jdu se do něj udělat kafe, je strašná zima, fakt je velká zima. Takže já si jdem asi 2,5 lžičky kávy. A ještě trošku odtučeného mlíka. My máme tohle z Polska, takže leju. Hotovo.
Tak to vypadá, moje polední kafe. Polední, tak to není polední, je to odpolední, protože je půl čtvrtý. Mám velkou chuť na nějakou tyčinku k tomu a tady to je můj tajný košíček. Mám tam teda i nějaký žvejkačky. Tyhle jsem prosím vás u nás neviděla. Tady to jsou z Polska, limetkový, jsou strašně dobrý orbitky. A vezmu si tuhle tu tyčinku. Zaostři se. A je to tady ta z DMK topínat v bílé čokoládě. Bohužel je tam napsaný, že je to jenom limitka a řekla bych, že tohle je nejlepší prodejnovka, kterou jsem kdy jedla. Takže mě to docela láme srdce. Ale koupila jsem si jich docela dost. Pak jsem si koupila tuhle tu v Rossmanovi. To je se slaným karamelem. Prosím, zaostři to. Tady ta. A ta zase teda tak dobrá není na to, že tam je slaný karamel, to je tak nic moc. A pak jsme ještě koupili v Polsku, v Lidlu, měli asi za 15-20 korun tuhle tu. A ta je takhle sušenková. Už jsem na svém stanovišti, takže otvíráme. Koukám, že dává výměna manželek, takže jsem se tady pustila a jdu se pustit do nějakých restíků. Já teda ještě za 13 minut někde mám pracovní hovor. Ne jakože pracovní pohovor, nebo ale prostě pracovní call, kde budu řešit jednu práci, nějaké podmínky a takhle. A pak už vlastně se tady můžu pustit do tohohle z toho. Já jdu tady stříhat video na Instagram a na TikTok. Vlastně zkoušela jsem takovou novou řasenku, která byla teda skvělá, takže určitě se mě nesledujete na Instagramu, tak tam běžte. Jsem tam jako Hello Luno, takže já to jdu teď se stříhat a pak to tam rovnou asi dám. Tak s Ančkou už jsme v kině, jdeme na Bezkal Hot. Já nevím, jestli jsem to říkala. Skoro spíme, protože je půl desátý. Ano, ano, nejsme zvyklé. My jsme ten tým, který chodí spát tak v 10 v 11. Anička teda v 10. No. A já v 11, no. Takže tak, takže řekneme pak své dojmy. Krásné dobré ráno, máme tu další den. Včera jste vlastně naposledy mohli vidět, že jsme byli v tom kině. Film byl moc hezký, líbilo se mi to, bylo to prostě takový holčičí. Říkala jsem si teda, že se nevím představit tam jít třeba s přítelem nebo s nějakým kamarádem, protože si myslím, že by se mi to moc nelíbilo, protože tam jsou furt samozřejmě chlapi bez trička a takhle. Takže to si moc nevím představit, ale jakože takovej holčičí večer, třeba jít s kamarádkou jako na večeři a pak do kina, úplně ideálka. My jsme šli takhle jenom do kina, dává to až jako pozdě, protože si myslím, že tam jsou jako takový ty sexy jako scény, takže to dávalo jenom opravdu v půl desátý a pak říkala Anička, že snad někde ve 12 až to dává, jakože úplně strašně moc jako pozdě. Takže moc doporučuju. A včera jsem nestihla si povíst tu postel, takže na to jdeme teď. Tak, máme povlečíno, takhle krásně růžovou, mám tam i polštáře. Jdu zabalit balíčky, prodala jsem tady ten svetřík a plus tady ten ještě svetřík, takže tady mám takhle tyhle obaly a jdu to zabalit. Já jsem si vzala dutílka a jdu si dát na YouTube Fitness Marshall. Tohle naučila Anička už asi před dvěma rokama a já miluji jeho dance workouty, protože se u toho zapotím. Spaluje to docela dost, teda musím říct, a je to na moje oblíbené písničky, takže to mám hrozně ráda. Takže si to jdu zacvičit. Nabíjela jsem se tu hodinky, takže si jdu dát na ruku, ať vím, kde mám nějakou tepovku, při který spaluju. Takže si jdu dát a jdem na to. Takhle vypadá můj obličej po cvičení. Dala jsem si toho Fitness Marshall a pak jsem si ještě dala na ruce posilování, takže takových 15 a 15 minut dohromady jsem se dala půl hoďku a spálila jsem nějakých 210 kalorií, takže si myslím, že pro dnešek stačí. Krásné dobré ráno, máme tu další den, já ještě nemám vůbec udělané vlasy, včera jsem si je myla a jdu si dělat make-up, protože dneska jdeme s přítelem. Jdeme s přítelem na snídaní. Pak jdeme do Polska na nákupy, jakože potraven, takže já se jdu namalovat, udělat něco s vlasema, neboli
si je vyžehli to takhle a jedu, abych nepřijela pozdě. Můj dnešní outfit je do černé barvy, mám tady ty kožené kalhoty, k tomu tuhle nájkovou mikču, vyžehlila jsem si teda vlasy, make-up mám taky hotovej a já běžím, tady mám svůj Vivian Best Food náhrdelník a já běžím, jinak přijdu pozdě. Jsem se předala tady jeden zlatý, ať to vypadá trošku víc na zdobeně. Tak nastartujeme. Já to. Dobrý. Jedu opět zase pozdě, jako každý video, jako každý den. Takže otevřít bránu a vyjíždíme. Vzala jsem se svoji gepardí bundu, takže dneska budu taková černo-gepardí. I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. Už jsme společně v autě a koupila jsem nám best night na obědě a koupila jsem nám bubble tea, takže já mám maču s tapiokou. Kajo, co máš ty? Ukaž svůj zázrak. To tam nějaký bobky taky. Má tam bobky. Já jsem řekla, prosím vás, dejte mu tam bobky, jo? A má ovocný čaj s kuličkama. Já to asi ochutnám, já to nebudu, tady to aspoň dobrý, máš plastový brčko. Koukám. Takže se ti nepromočí. To je pecka. Takže já dám... Svítí sluníčko, jo? Jeden taste. Fajn, je to. Je to dobrý. Ochutnáš moje? Ochutnám. Ne, jestli to na tebe nebude nezvyklá chuť. Oj, promiň. Ty se dávej. To je mača. Ne, nech si to, fuj. Je to mega dobrý. Jam. Já musím naště si vzájem ovocný čaj, takže tomu bude chutno. Krásně. A podívej, máš srdíčko tam. Takže tak, tak to jedeme. To jsme neříkali. Tak my jsme dělali fočko a potom tohle, dal jsme nějaký mango čaj. No. No a teď tohle to, tyjo, a mně se tak udělalo nesmírně hrusně, tyjo. To je citlivý. No, prostě jdeme do Polska na nákupy. Těšíš se? Mega. Tak jo. Tak pa. Kufr máme plný tady nákupu za 3000. A to jsme fakt máme štyvery takhle obrovský, 10 rolí. A mám triliardu masa všeho, já vám to pak ukážu doma. Já už jsem doma a chtěla jsem vám ukázat, co jsme tady koupili v tom Lidlu. Takže jsme tam hodně koupili maso, takže tady máme krůtí, to stálo asi 50 korun. Všechno maso bylo kolem 50 korun, tohle taky stálo 55, 55, tady to taky asi 50 korun. To je mletý kuřecí, pak tady to je kuřecí na kousky, tady to stálo dokonce 35 korun. Takhle už udělaný burgery, takže budou burgery. A pak tady jeden z toho farmářský, jejich kuřecí maso je výborný. Pak jsme vzali tadyhle ty kuřecí párky, tam je totiž hodně obsahu masa. Pak, jestli znáte z Lidlu takový ty jejich proteinové kašičky, tak měli i v té bedronce, protože v Lidlu už byly vyprodaný a tady ty byly i mnohem levnější než ty z Lidlu, takže to zkusím, ale myslím si, že to bude prostě stejně dobrý. Tady je ta skořicová a tady ten má mléčná. Potom filety měly zlevněný, takže to jsem vzala tadyhle z tu tresku. Sýr salátový, tak to je něco jako u nás Balkán. Pak tadyhle z ty skyry, měly tam úplně nádherný jahody, takže ty jsem brala. Měli tam francouzské týden a moje mamka miluje makronky, takže jsem jí vzala makronky, pak tady pomeranče, rajčata, okurky, brokolice. Ty ceny zeleniny, ovoce jsou úplně jinde než u nás, to fakt musím říct. Pak jsem si tam vzala nějaký tady měli žiletky, pak tohle měli jako novinku, jsou to takový ty normálně kukuřiční jako chlebíčky, ale měli novinku tadyhle z ty sírový, takže si myslím, že budou skvělý. Hodnotově jsou na tom úplně super, takže na ty se těším moc. Pak co je tam skvělý, tak jsou tadyhle z ty 100% džemy, ty jsou taky skvělý. U nás kupuju od Relaxu a tady ty vypadají jako skoro úplně stejně jako i vzhledově, takže ty mám moc ráda. Pak tam měli smetanu, jsem koupila na vaření, pak tady nějaký těstovinky malý.
zase banány, pak sobě jsem tam vzala tady ten heřmánkový čaj s hruškou, takže jsem vzala tady ten mátový s citronem, měli tam takovouhle tyčinku, která má asi nějak 200 kalorií a líbila se mi, takže jsem ji vzala, když bude chuť na sladký. Pak tam měli ještě tadyhle ty vlastně, to zase ty kukuřiční jakoby, ale jsou takhle jako mini udělaný do chipsů s příchutí pizza, já to mám moc ráda i u nás a hlavně u nich je to hrozně levný, tohle stojí prostě 15-20 korun. Pak ten mix salátů, hrozny, banány, klasika. Jestli tam někdy pojedete, tak v polském Lidlu tohle jsou nejlepší chipsy. Jsou strašně dobrý, mají fakt málo kalorií, mají 184 kalorií na celý pytlík. Je to příklad bazalka a rajče a jsou fakt výborný. Tady ty chipsy u nás kupuju. U nás jsou strašně drahý, stojí už kolem někde 55-60 korun. Tam stojí 35 korun, takže jsem je taky vzala, protože jsou skvělý, jsou ty grilovaný, nejsou právě žádný smažený. Pak zase tady ten čaj miluje mamka. Pak v Biedronce jsem tady koupila tady dnes tu proteinovou tyčku. Tu jsme totiž kupovali i minule a vůbec bychom neřekli, že je proteinová, protože byla fakt moc dobrá, takže to jsem vzala takhle 4 a zase stála asi 1,20. A potom jsem do salátu vzala tady ten cezarovej dressing, jsem si říkala, vyzkouším to, protože nebyl drahý a hodnotově je taky super, jsem si říkala, že to vyzkouším. Pak ještě tady ten jogurt je moc dobrý, ten s ním úplně v pohodě, jako bez nějakého, nevím, nikdy jsem prostě bílý jogurt nejedla a tady ten je moc dobrý. Přišel mi balíček z Movita, tak jsem si říkala, že si to ještě tady s vámi otevřu, takže jdeme na to. První, co jsem tam měla, tak byla tadyhle vesta, která je teda pěkně dlouhá, já vám ji pak ukážu z dálky. Co se mi tam líbilo, tak je to, že si to můžete takhle krásně zabalit. Já se takhle zapnu, buď to tady si to můžu zapnout, anebo si to takhle jakoby víc udělám. Líbilo se mi, že to pak takhle jako stojí a nebude vám třeba mrznout krk, anebo to můžete mít právě jenom takhle jako otevřený a pohozený. Druhou věc, co jsem měla v balíčku, byla tady ta trošku kropla mikina, která má ale takovýhle balonový rukávy, takže to pak vypadá hezky, když to třeba takhle jako vezmete. Jo, tady vidíte, jak to má hezky takhle na čechraný, na šňuřený. No a poslední tam byla takováhle košile, která má zase balonový rukávy, že má větší. A pak tady to má takhle úplejší, ale to je teď hodně průhledná a já pod tím myslím o to, že jsem si říkala, že to úplně asi ukazovat nebudu. Ale je to moc hezká barva, na tom to vypadá podle mě trošku do červena na té kameře, ale je to taková ta fuksiová růžová, takže to se mi taky líbilo právě zase k nějakým jako džínům nebo takhle. A kdyby se vám nějaký kousek líbil, tak já vám dám dolů do popisku videa na to odkazy, ať se na to můžete mrknout. Takže to byl můj mini balíček. Je tady večer, já jsem teď byla ve vaně, takže mám omytou hlavu, jsem krásně voněla. Už jsem i po večeři, kdy jsem si dala fakt jenom kajzerku se šunkou. Udělala jsem si tady karo, jak jste mohli vidět. A ještě si tady jeden zberu takovou sladkou tečku. A to je tady jeden ten skyr vanilkovej, který jsem přivezla z toho Polska. Má jenom 80 kalorií, což mi přijde úplně super. A tohle už bude všechno z tohohle vlogu. Já moc doufám, že se vám vlog líbil. Určitě mi dejte vědět, co se vám líbilo nejvíc a co byste chtěli třeba natočit příště. Určitě mě sledujte taky na mém Instagramu a mějte se moc krásně. Ahoj! I missed you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late.